Sál Domu kultury se zaplnil mladými tanečníky, kteří si přišli užít poslední večer v rámci kurzu společenských tanců. Pro slavnostní ples je ve městě zaužívaný název kolona, který se používá už od 50. let minulého století. Studentů byla bezmála 100. Mezi nimi byli nejen místní, ale také z Uherského Hradiště, Zlína nebo Bojkovic. Máme tady i z východního Slovenska, máme tady ze západních Čech, takže opravdu šíře studentů navštěvujících kurzy je široká. Slavnostní večer zahájila tradiční polonéza, kterou dívky otančily v bílých šatech. Jedinečná chvíle to byla i pro studentku Terezu Cahlovou, která navštěvuje místní gymnázium Jana Amose Komenského. Je to takové příjemné zpestření. Já jsem navštěvovala taneční kurz a tohle je vlastně závěrečná tanečního kurzu. Naučila jsem se spoustu tanců společenských, což si myslím, že je důležité. Na taneční kurzy poctivě docházel i Tomáš Durďák, který nevynechal ani jednu hodinu. Díky tomu se naučil všechny tance, které do budoucnosti bez pochyby využije. Tak určitě třeba ty klasické, jako je polka, vals, valčík, ty využijem určitě na nějakých plesech a tak. Řekl bych, že umím všechny tance, takže takový dobrý tanečník. Po polonéze následoval slavnostní akt, kdy dívky předali chlapcům stužky a tím darovali růži. Poté byl prostor pro solo s rodiči. Ten program je po celý večer pro ně připravený, vystřídají se všechny tance, které se naučili. K tanci a poslechu po celý večer hrála skupina Quattro. Díky zájmu studentů budou letos slavnostní plesy 2. Další se uskuteční v pátek 9. února v Domě kultury. Jeho zahájení připadá na 19. hodinu.